prorazit ten domácí blok. Ale výborně šel do toho protipohybu bránícího hráče, což je velmi těžké už zastavit pohyb. A je tady první koš Nymburku. Dvěma body z takové střední vzdálenosti. A je to... Mati, vysoká a jdeme, když dva, jsou tady tři. No, tohle už byla lepší přihrávka od Rose než před malou chvílí. Ten na sebe výborně natáhl bránícího Marku komentovat, mluvil o tom, nenech na sebe tlačit. To byly právě ztráty, které byly v poslední... Rychle na druhou stranu. Domácí tým se ale vrátil, teď je tady pokus, nikoliv. Už to vypadalo na otevřenou střelu, ale konec. Je tady přihrávka na kříže, který skóruje po druhé za sebou. Spolupráce Rose s křížem. Tady je rychlý protiútok, Hruban si zasmečuje. Tak Nymburk zastavil domácí nápor a tak samozřejmě musí přijít také reakce Petra Čutka. A to timeout. Nenechme na sebe tak tlačit zase, jo? Zase na sebe necháme tlačit. Máme z toho zbytečné ztráty. Lizu v tom rohovém prostoru, kdy vlastně není moc kam odriblovat. A krásná přihrávka, teď opravdu krásná práce ve vzduchu Hardinga, který se ještě vyhýbal domácího týmu. Krátký pokus Jakuba Šiřiny, který už je opět na palubovce, no a tohle. Teď coast to coast, Vojta Hruban. Akce od pobřeží k pobřeží, Vojtěcha. Kamps po zlomenině ruky hrát nemůže, ale Markusson je na place. A teď přišla jeho šance v souboji s Hrubanem a Hruban teď přeskákal Markussona. No a prosazuje se také 40-letý Petr Benda, dámy a pánové, tohle je legenda. Neuvěřitelný výkon Petra Benda. Při tom pohybu se tam ještě tom připletl i Martin Ňádek. A... Má jako první hráč na palubovce a vlastně ze všech hráčů, tedy lépe řečeno, tři chyby. Tak, první úspěšná střelecká, nebo střelecký pokus za tři body. No a navíc je tady další šance a už je to pouze 28-27. Velmi rychle přišli domácí o svůj náskok. Pět bodů v pěti vteřinách. Ztráta Slavíka a pak už to byla pro Jericha Hardinga jednoduchá pozice. Oddychni se, budeš tam a já tě vystřídám. Bude tam Švanda a jdeme do jiného. 17-násobného šampiona. Hruban tam vycouval doslova do písmene. Pivotoval, otočil se okolo svého střelbu z té vzdálenosti čáje trestného hodu a dneska má fazónu střeleckou. Kolbiros. Spadne mu to tam. Jeho další body. 3 minuty do konce první půle. Nymburk je ve vedení. Důležitá situace pro tenhle ten favorizovaný celek. Krásná přihrávka pod koš, kde byl faulován kříž a Jaroslav Kovář vedle mě sedící také ne. Domácí ztráta a rychlý přechod dopředu. Markusson se pokusil zastavit Hardinga, nepovedlo se. Teď si opět zahrál na pivotmana v dolním postavení, ale nebyl úspěšný. Na druhé straně rychlý protiútok Harding. Nebo ne, Vojtěch Hruban. Dlouhá střela a je to tam. Vojtěch Hruban, to je prostě střelec par excellence. 42-36, to je konečné skóre prvního poločasu. Vojtěch Hruban předvedl buzzer beater. Za trojkou 2 metry. Je na 15 bodech. 6 doskocí. Jednoduše skóroval spod koše. V prvním poločase se blízkl 7 asistencemi. Muž z jehož ruky teď vylétla trojka. Kolbiros. Kdyby náhodou. Jo, pojďme do toho. Pojď.
Že jsme slyšeli reakci. Evergreen, který často opakujeme v tomhletom finále. O 4 body je vepředu Nymburk. Teď bendová přihrávka na kříže. Tohle byla ukázková spolupráce. Výborně. Petr Čudek zase pokyny k obraně. Samozřejmě to stálo určitě hodně bolesti a hodně práce a rehabilitace. Osmý doskok Vojtěcha Hrubana, který přidal k 15 a možná 18 bodům. To je výkon. Je to taková kombinovaná obrana, kdy dva hráči brání osobně. Mluvil o Hardingovi a Palizovi, kteří budou pokrytí. Tak to bylo krásný blok. Teď si tam Rut na to počkal. Ups. Teď je tady ticho jako v hrobě. Promrazil domácí diváky. A ještě jednou ten blok na druhé straně hřiště. Logan Rut v tom prvním finále předvedl dva bloky. To utkání nenechává dohrát, vzal si timeout, nakreslil konkrétní útočnou situaci pro svoje hráče. A Ross tentokrát proti Jurečkovi. Skvělá přihrávka tak na Kováře. Zas tak špatně není, je na palubovce. Krásná akce Kolbyho Rosse, který teď ukazuje názorně, co provedl. 13 bodů, už byl v časové tísni. Kolby Ross. Ross má 10. asistenci. Tak pokud se mluví o tom, že krásný nájezd Hardinga. Jerick Harding. Další koš Nymburkem čtvrté čtvrtiny. Navíc přichází další ztráta evidentně unaveného Šiřiny. Luboš Kovář tohle trestá. 18 bodů je taky hodně. Když tady Opava v tom druhém zápase zvítězila 78 sériemi. Vezměme vlastně i celou sezónu, kdy vyhráli český pohár právě proti finále, ve finále porazili Nymburk, dokázali porazit doma na. No jo, je to střelec. Hned se zapsal. po velmi dobré sezóně. Když se navíc rozstřílel Jerick Harding, užili v historii tohoto klubu hodně, ale od té doby, co je tady hegemon jménem Nymburk, tak to první místo je obsazené. Takže se bojuje spíše o druhou pozici a třeba o český pohár. Vojtěch Hrubán Opavě ve všesportovní hale se začíná vstávat, jak by také ne. Skvěle zapojil do domácího týmu a i on byl strujcem toho, že Opava se dostala vlastně do finále kooperativa NBL. Teď už to snad mohu prozradit do éteru.